mi dovolte, pane docente, výhledu fotbalové asociace a všech příznivců Česka a jak říkal pan prezident Československa, přál a zároveň poděkoval za to vše, co jste udělal pro rozvoj československého fotbalu. Přeji vám hodně zdraví, hodně zdraví a hodně zdraví. Děkuji vám. Hlavně hodně zdravíčka. A tady jsme si připravili pro vás spolu specialitku. Takový tablo s vašima úspěchama, takže skoro se za mě nešlo, tak to snažili jsme si to nějakým způsobem dát trošičku takový zpěch. Nech se páči, pan Zlomán, pojďte ho. Tak vás se k němu vám přibližíme.